Dobrý den. Sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše pozvání dnes přijal advokát, mecenáš, prezident česko-izraelské smíšené obchodní komory a zakladatel a prezident Bohemian Heritage Fund pan Pavel Smutný. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, představte nás, představte nám Bohemian Heritage Fund, který se věnuje financování a realizaci významných kulturních projektů. Čemu se vlastně věnuje? Tak je to nadační fond, jak vyplývá z názvu, a je to nadační fond, který působí v Čechách už více než 8 roků. A za tu dobu podpořil řadu významných projektů, některé i sám inicioval, vytvořil. A jsou to jsou to projekty v živém umění, to znamená, jsou to projekty především divadelní, výstavní a podobné. Není to zatím ochrana památek, když k tomu se zřejmě dostaneme. A poslední projekt, ten největší, který teď vlastně vrcholí, je projekt Svatovických Varhan, to znamená podpora projektu dobudování Varhan v katedrále Svatého Víta. Fond zhromažďuje prostředky od soukromých dárců kteří dávají svoje soukromé peníze, které by si jinak mohli nechat nebo použít na jiné věci, tak je dávají na českou kulturu. Já jsem tomu velice rád, protože vedle významné činnosti různých dobrčinných organizací, které podporují potřebné lidi, děti, staré lidi, handicapované, nemocné, tak je dobře, že, si, že se najdou zase taky Češi, kteří podporují umění, kteří podporují kulturu, kteří podporují ty významnější věci. A to srovnávám se školou a říkám, že to je trošku tak, jako že pomáháme těm, kterým pomáhat musíme v té škole, ale také musíme pomáhat talentům a těm, kteří vlastně budou jednou znamenat nějaký přínos pro společnost. A ta kultura, která pořád se s ní neví mnoho lidí rady, ani politická sféra se s ní neví úplně rady, tak je samozřejmě jednoznačně jedním z těch identifikačních kódů společnosti a hlavně to je něco, co tu společnost dál vede, inspiruje a vede ke kreativitě. Co vás vedlo k založení toho fondu? Vy sám jste poměrně hodně vytížený člověk? Já jsem viděl cizí vzory, já jsem viděl, jak to funguje v Americe, jak to funguje v dalších zemích, ve Francii a tak dále. Německo je specifické, my jsme spíše podobně Německu, když se srovnáváme s nějakou zemí. Eh, referenčně, tak je pro nás podstatné Německo, nicméně v tomhle případě spíše ta Amerika. Eh, máme možnost šťastnou, teda po dlouhé době ve svých dějinách si vybírat, co chceme dělat. Takže tady ta Amerika určitě dobrý, do, dobrý příklad. A eh, je to, stojí to na velmi prosté eh, faktu, že totiž žádný stát na světě není tak bohatý, aby mohl podporovat špičkové věci, protože prostě určité věci e, není možné platit a ne, ne, nemůžou jít ze státního rozpočtu, protože to se, by se to přičilo morálce nebo obecné spravedlnosti. Prostě vždycky musíte koupit přístroj do nemocnice. Vždycky musíte koupit e, věc, která pomáhá lidem přežít nebo je nebo, nebo uzdravit, spíše než umělecký předmět, nebo než zaplatit nějakou drahou e, instalaci, nebo pozvat drahého solistu, nebo, nebo platit drahého dirigenta a tak dále. To jsou všechno věci, které ve všech zemích, jsou to ty třešinky na dortu, které se prostě musí dotáhnout z jiných než obecných Daňových zdrojů. A to jsou potom mecenáši, kteří pomáhají. Vy jste nedávno za svou podporu francouzské kultury získal rytířský řád umění a literatury na půdě francouzského velvyslanectví. Za co konkrétně jste si ji zasloužil? Já nemyslím, že to je za podporu francouzské kultury. Francouzskou kulturu nějak zvlášť nepodporuji, nebo není to něco, čemu bych se zvlášť věnoval. Jistě že, jistě, že je důležitá, jistě, že je zajímavá. A jistě, že pár projektů jsme měli, které souvisí nějakým způsobem s Francií, ale zdaleka ne většinu. E, spíše bych to, to označil, to vyznamenání, kterého si moc vážím, za projev nějakého přátelství Francie vůči našim aktivitám, vůči mým dlouhodobým aktivitám na polikultury. No a pak je to prostě to, že ti Francouzi vždycky jsou o krok přeci jenom vepředu v mnoha věcech. Mnoho ne, ale mnoho je ano. A tohle je ta věc zrovna, protože protože oni právě kulturu vnímají daleko širším způsobem. Francie je země staré civilizace, je to vlastně ta stará římská galie, která se transformovala, nebyla nikdy úplně vymícená, takže tam je spousta tradic, které opravdu se dají vztahovat až ke starému antickému římu a k té klasice a ke klasicismu jako takovému. No a Francie prostě vnímá kulturu, civilizaci a národní život vlastně jako jednu entitu. A to je velice důležité, takže ten řád není jenom za podporu kultury, je to řád, který se dává umělcům, běžně významným umělcům, který se dává, který se dává ale i význačným představitelům z politické sféry, kteří se zaslouží nějakým způsobem o kultivaci nebo kulturu ve své zemi a tak dále. Takže tak to, to beru a a já už jsem byl oceněn ministrem, českým ministrem kultury panem Hermanem, takže toto není, že bych byl doma jako ne, pro sledován nebo neoceněn a by, že by Francie si na mě vzpomněla, tak jsem rád, že se ocitám v té privilegované skupině lidí, kteří se za vlastního života dočkají uznání, tak to přijímám s velikou pokorou a přijímám to s radostí, že se nakonec ocitám mezi těmi, kterým se stačí poděkovat, protože víme, že mnoha lidem se prostě poděkovat vůbec nestačí, nebo že se jim neděkuje, tak to mě spíše, to mě spíše vadí teda. Tak ale já jsem to vyznamenání dostal. Já jenom doplním, že mimo jiné toto vyznamenání dostal také třeba Jiří Menzl či Věra Chytilová, ano. operní pěvkyně Magdalena Kožená, Eva Urbanová, nebo také prezident Václav Havel. Ano. Takže v této společnosti... Je to dobrá společnost, samozřejmě. Ano. Jak jsem zmínila, vy jste také prezidentem Česko-Izraelské smíšené obchodní komory, která se velmi intenzivně věnuje propojování česko-izraelských obchodních vztahů, ale také jste velmi aktivní na poli vědy, výzkumu a inovací. Dokonce na půdě vaší komory vznikl výbor pro vědu, výzkum a inovace. V tomto kontextu, jak se podle vás dařilo panu Pavlu Bělobrátkovi v během uplynulého čtyřletého období při prosazování prostředků a vůbec v práci na poli vědy, výzkumu a inovací? No já bych jenom chtěl říct, udělat se takový mustek od toho původního tématu nebo od toho tématu kultury k vědě a výzkumu a právě na tom chci demonstrovat, jak ty věci souvisejí. To je právě taky kultura. Dneska Mozart prostě je zřejmě ajťák. Tak to je, tak to je. Je to prostě obrovský obor, to, to se dneska, dneska, děje a jsme obklopeni, někdo si to uvědomuje, ale spíše si to lidi neuvědomují, jsme opravdu obklopeni bublající realitou, novostí, novými věcmi. Z během deseti let se velice dramaticky změní určité obory naší činnosti, změní se možnosti, které budeme mít. Já věřím, že i v medicíně dojde k úplně dramatickým pokrokům. To všechno se už ale děje, to všechno všechno se už děje v laboratořích, to všechno se už děje ve výzkumných centrech, eh, především teda ve Spojených státech, ale v Izraeli hned těsně vedle, to je prostě podstatné. A pro mě podpora pro mě podpora těchto aktivit a jejich přenos, transfer do České republiky je další, řekl bych, vlasteneckou povinností vedle podpory té kultury, protože vidím tyto dvě věci velmi provázány a vidím, že by jedna bez druhé nebude mít smysl, protože technický pokrok bez kultury a bez civilizace a bez humanismu nám popsá čapek, co to znamená a zase, zase jenom nějaká zaostalost, která by byla ve zpívání písní, tak to samozřejmě by nám taky neslušela. Češi jsou prostě Národy, jak písní a uh, umění a, a, krásy, tak jsou národem inženýrů a, a vynálezců a, a, vynikajících prostě lidí exaktních věd. Takže si myslím, že teď je ta zlatá doba, kdy by se to mělo projevit. Takže to je jenom úvodem. To je prostě, proto je to podstatné a proto mi to připadá velmi dobře propojitelné a propojené. No, komora je v to velmi aktivní, protože Izrael je, jak jsem už řekl, spolu se spojenými státy v řadě oboru jedničkou a dvojkou. Je nám velice blízký, geograficky asi ne, to by se asi diváci podívali, ale je nám velice blízký teda jak velikostí, tak svým způsobem historií a já tvrdím, že i mentalitou. Židé jsou neokázalí, praktičtí, věcní, nepotrpí si na žádné velké protokoly a formality. Kdež, kde prostě něco je, tak na tom pracují, kde nic není, tak se od toho odvrátí. Já myslím, že Češi jsou podobně pragmatičtí. A kdyby Češi byli ještě trošku drzejší, kdyby byli méně bojácní a méně, méně sklíčení, protože často takový prostě jsme, a ještě to taky u nás někteří politici debilně podporovali, v minulosti, teď už ani tady ne, se neodváží, ale takovéto takové to směšné sebezpytování, jestli nejsme národem pitomců nebo kolaborantů, tak to jsme tady taky vyslechli, tyhle ty úvahy. No tak to už prostě je potřeba ukončit, je potřeba hlavně mladé lidi povzbuzovat k sebevědomí a to si myslím, že stačí, protože to ostatní máme. Nemáme prostě dost sebevědomí. A, a tedy k Pavlu Bilbrátkovi a k tomu, co dělala vláda, tak především bych chtěl říct, že si myslím, že. Není dobrý nápad zatím Andreje Babiše nepracovat na vytvoření ministerstva Vědy, já si myslím, že to je skutečně docela důležité, než bych se byl milovníkem ministerstev nebo úřadů, nebo že bych si myslel, že úřad něco vyřeší. Nicméně ta tematika, jak už jsem naznačil, je natolik komplexní a pro naši zemi tak důležitá, že by určitě, se ne, ne, že by určitě nevadilo, kdyby se, kdyby se speciální nový dynamický úřad s mladými lidmi. Věnoval vědě a výzkumu a ne tradiční ministerstva, která mají krom toho ještě na starosti školy a zvláštní školy a jiné školy a vysoké školy a nebo zase ministerstvo průmyslu. Prostě tohle se mi nezdá docela uvážená. Možná, že to možná, že to pan Babiš nahlédne tohle stufa, a tento fakt, já mu to teda určitě radím. A, e, jak hodnotíte tedy toho Pavla Bělobrátka? Tak a pa Pavel, Pavel položil základ tomuhle, tomu tomu, tyhle snaze. Já myslím, že on k tomu dostal vztah, že, to, že, to, že pochopil to prostředí, že pochopil e, potřebu, potřebu e, české vědy. E, měl řadu omezení, měl řadu omezení ve své práci, to je, to je prostě fakt, ale na druhou stranu, na druhou stranu e, dokázal dokázal uh, podporovat právě ty důležité, ty důležité e, klastry, potom ty ústavy, které vznikají v krajích, e, se kterými máme sice star, spoustu starostí, nicméně jednoznačně dobře, že vznikly a v tomhle to je potřeba pokračovat. Takže z tohoto hlediska určitě Pavel Bělobrádek by, velmi dobře a je mi líto, že ta věc zatím nepokračuje ve specifickém modu Uvidíme. Pavel Bělobrádek se pochlubil, že v roce 2018 má jít do vědy a výzkumu 35,6 miliardy korun, v dalším roce 37 miliard, a v roce 2020 pak 37,5 miliardy korun, což bude kolem 1,5 našeho hrubého domácího produktu. Je to dost, když Izrael investuje více než 4 HDP? Jsou ty peníze u nás efektivně využívány? No, tak není to dost, určitě. A tak ta, tak, ta otázka je. Sp... Spojená. Není to dost a nejsou efektivně využívány. Ještě k tomu, čili máme, čili máme podfinancování a kromě toho, a to je můj názor, tady musím to říct jako lajka, ne, nechci tady se vydávat za experta na vědu, protože jsem pouhým tedy představitelem obchodní, obchodní a průmyslové komory, čili ta věda je pro nás, podpora věda a výzkumu je pro nás podstatná, ale ne, nechci tady teďka dělat nějakou a nějaké tam pronašení, nějak nějaké arbitrární názory na, na, na řízení vědy u nás, to je příliš složité, ale souhlasím s kritickými hlasy, které říkají kvalifikovaně, že, řada, že, že výsledky řady pracovišť jsou sporné, že řada prostě vědeckých výzkumů nebo grantů, které je podporují, jsou prostě formální, že si v tom docela někteří lidé udělali pašalíky, ze kterých se jim nechce, že ta lobby je mocná, velice mocná. Byli různí premiéři, kteří do toho právě sáhli. Začal s tím už Fischer, premiér Fischer a docela byl okřiknut a myslím, že potom i Rusnok a další tyhle, tyhle právě racionálně uvažující nepolitičtí premiéři, tak se do toho dostávali, ale vždycky bylo sděleno, aby se starali si o jiné věci. Je to velmi silná, je to velmi silná lobby, která prostě si ty peníze rozděluje, jsou to veliké zdroje a bylo by dobré najít způsob, jak to jak, to, jak, jak působit v tomto smyslu efektivněji. Jinak si myslím, že, že je velmi důležité, aby aby to financování bylo více zdrojové, aby teda nejenom stát se podílela i soukromé subjekty. My to, co v tom Izraeli velmi vidíme a to, co přenáší, se snažíme přenášet sem a děje se to, ty, ty, Češi začínají podobně reagovat, jsou startupy, to znamená opravdu vytváření nových firm, zejména v tom oboru informačních technologií a tam potřebujeme bankovní produkty, potřebujeme, potřebujeme soukromé i veřejné zdroje, aby se tímto způsobem dostávali do nějakých rizik případných, protože to v tom Izraeli umějí, umějí prostě řídit i neúspěch, umějí i to, že se něco nepovede, ale vždycky se jim zdaleka vyplatí podpora toho, co se povede. A u nás jde skutečně potom o ten celý komplex zase barokního poměrně uspořádání dosavadního, tak ono se to už dneska teda nazývá jinak, ale vlastně je to pořád, pořád je to v začátcích to rozdělení toho základního a aplikovaného výzkumu, to znamená, potřebujeme daleko víc, aby ta věda šla do to, k té praxi a byla využívaná víc v té praxi. To, je, to bude motorem ekonomiky v budoucích letech, nikoli v prosté průmyslové činnosti které budou nahrazovány čím více a vytlačovány právě těmi novými technologiemi. Čím to podle vás je, že ten Izrael je v této oblasti tak úspěšný? Určitě to nejsou jenom peníze, které do toho dává. Nakonec Izrael má na počet obyvatel největší počet nositelů nobelových cen? Deset. Já z žijících. Já jsem, já jsem velice optimistický, co se nás týče, a myslím, že my se do té éry dostáváme. Prostě jsme doteďka měli staro, přestavba institucí a těchto věcí, to je vůbec to nejsložitější. My jsme nabili svobodu na ulici, potom se tady změnily politické poměry, no ale, jak víme všichni, tak se je zdaleka ještě nezměnily tak rychle hospodářské poměry a mentalita lidí ta šla až po. A deba až poslední. A s tou teprve jdou ty instituce. To znamená, my jsme strávili 28 let nebo kolik od listopadu do čtvrtstoletí svobody, tak jsme strávili docela důležitými činnostmi, ale v řadě věcí jsme se nepohnuli dostatečně dopředu, co to teprve přijde. Ale podle mě to přijde skokově potom a bude to poměrně rychle, rychle vyřešeno. Vidíme i v politice dneska nové trendy, velmi zajímavé. To už je ta mentalita nová prostě a budeme je vidět právě i, v, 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 to se postupně bude dostávat i do těch sofistikovaných oborů, jako třeba řízení vědy. My, tak Izrael zaprvé to má jednodušší v, v uvozovkách, protože je ve válečném stavu trvalém a je obklopen nepřátelé, kdybychom my měli tak složité podmínky, jako mají Izraelci, tak bychom taky vypadali jinak, taky bychom se snažili a tužili víc a ty svaly bychom měli daleko větší a spěchali bychom daleko víc, protože by šlo o živé, o holé přežití a šlo by o ochranu našich měst, našich lidí a tak dále. Takže bychom jistě budovali, jistě bychom měli velice podporovaný, sofistikovaný zbrojní průmysl který máme i tak, tak bychom měli ještě sofistikovanější. Měli bychom a měli bychom řadu činností v zdravotnictví a tak dále. Prostě nemohli bychom si dovolit to nemít. Jako si to Izrael nemůže dovolit nemít. Takže to je ta příjemná stránka, řekl bych, toho nepříjemného napětí a toho konfliktu, který na Středním východě panuje. Tak to si tady nepřejeme, že jo, pro nás tento typ stimulace. Nicméně vnímáme ho v tom Izraeli, že existuje. Souvisí to i s tím, že je úplně národ armády v Izraeli. Armáda je, je vlastenecká a sofistikovaná struktura. Zatímco u nás armáda socialistická byla teda opravdu obrazem nepořádku a zmatku, tak a, a špatných návyků pro, pro vojáky, tak v Izraeli naopak se vlastně utužují morální v, v, volní vlastnosti i kvalifikace vlastně se dotváří v, ty, v, té, v té armádní službě, takže potom přeci jenom vidíte ty lidi. Kteří něčím prošli, prošli v té armádě, tak jsou prostě v těch civilních funkcích rozhodnější. Odvážnější prostě je to, je, to, je to znát. Tak to jsou, řekněme, ty specifické stránky věci, které jsou dobré, ale které my kopírovat nech, nemůžeme ani nechceme. Na druhou stranu je to, co jsem řekl, to znamená, v Izraeli vítězí věcnost daleko víc, vítězí tam, vítězí tam účel pragmatický a to u nás není důvod, aby se nedělo. Čili já si myslím, že my po všem tom, po vydání, skoro bych řekl, s Andrem Babišem tady blábolení nebo tady um, nějaké takové neurčitosti, tak není nic nám nebrání v tom, abychom nepřekročili k těmto věcem kreativně nově, bez předsudku. Ta korupce už taky není to, co bývala u nás. Já myslím, že taky se to velmi zlepšilo, čili i, i ty motivace nějaké, m, nějaké přízemní rychle se obohatit nebo ukrást nějaké peníze, to všechno vlastně zmizelo, takže se to dá všechno organizovat podle mě teďka racionálněji. Dámy a pánové, to říká pan Pavel Smutný. Děkuji, že jste přišel. Díky.